Google jde naproti únikům a sám začíná odhalovat své chystané Pixely 6. Huawei taky neprodlužuje své trápení s modely P50, i když u jejich představení dost šokoval. Vítejte u UM MNews. Partnerem pořadu je mobil Pohotovost, kde si můžete exkluzivně předobědnat nejlepší elektrokoloběžky kábo. Vše, co jste slyšeli, je pravda. Google začal oficiálně odhalovat své Pixely 6 a hlavně nám taky potvrdil odvážnou změnu v designu. Na první pohled si všimnete výrazného modulu fotoaparátu, který se táhne přes celou šířku zadní strany. Ale se díky tomu nebude telefon na stole kývat. Hlavní novinky se ovšem ukrývají uvnitř. Google totiž potvrdil, že nasadí vlastní chipset s názvem Tensor. U něj se proslýchá, že ho vyrábí Samsung. Každopádně má nabídnout vysoký výkon a důraz klade i na bezpečnost a umělou inteligenci. Díky tomu se v nových pixelech dočkáme vylepšení v oblasti fotoaparátu i třeba rozpoznání hlasu. Pomalu si zvykáme, že i levné telefony okolo 5000 korun dneska mají 5G. No a potom přijde Huawei, přední dodavatel komponent do veškerých 5G sítí a konečně představí své dlouho odkládané modely P50 a P50 Pro a ani jeden z nich nepodporuje 5G. Přitom uvnitř najdete buď Kirin 9000 nebo Snapdragon 888. Zvláštní. Telefony pak nesklamou s fotovýbavou, třeba verze Pro, má také 40 megapixelový černobílý senzor a 64 megapixelový teleobjektiv. Fotáky a další specifikace jsou samozřejmě špičkové. Na to se určitě podívejte k nám do článku. Zda se ale telefony objeví i na našem trhu, je zatím ve hvězdách. 5G naopak nechybí novinkám od Motorola. Edge 20 a Edge 20 Pro se chlubí velkým OLED displejem se 144 Hz obnovovací frekvencí. Výkonnější varianta vás vyjde na 18 000 korun pohání velmi výkonný Snapdragon 875 a potěší periskopovým teleobjektivem a velkým senzorem u hlavního objektivu. Edge 20 bude stát 13 000 korun a nabídne tloušťku pouhých 7 mm, kvalitní 108 megapixelový snímač a Snapdragon 778G. Motorola taky představila ještě verzi Lite a všechny informace samozřejmě najdete u nás v článku. Pokud vás na YouTube otravují reklamy, můžete si předplatit službu Premium. Spolu s odstraněním reklam a možností přehrávání videa i při zamčené obrazovce telefonu získáte přístup k hudební knihovně YouTube Music. A pokud jste ji třeba jako já nikdy nevyužili, tak si třeba říkáte, zda by to náhodou bez ní nešlo ještě trochu levněji. V Nizozemsku nyní Google testuje službu Premium Lite, která za sníženou cenu pouze odstraní reklamy. Služba by se pravděpodobně mohla objevit i u nás a cenu odhadujeme někde okolo 109 korun měsíčně. Jo, začíná srpen a novinek nám postupně přibývá. Určitě se připravte na příští týden, kdy své novinky představí nejenom Samsung. Tak nezapomeňte sledovat mobilenet.cz Určitě si nenechte ujít naše recenzy na Vivo V21, které podporuje 5G a potěší pěkným designem. A když už budete u toho, můžete si dát taky naše srovnání se Samsungem Galaxy A52 5G. No já se na vás budu těšit zase příště.